Další atrakce Speed of Life za 80, za 70 korun. Na okamžik. Tak proč jsem tě jít tam? Teď je to jedno. Já mám hlad, až půjdu zpátky, tak sama mám hlad. Už budu zrovna jedna, držíme se. Au! Já mu ty tady to je nejlepší. Jo, ale jako to víc.